školka. Tady ty jsou nejmladší. Ty ještě vůbec nevylejzají. Ty tady prostě takhle chrápou. Takhle. Jednoho ukážeme, jo? Zahrapane ještě jednoho. Zkontrolujeme takhle jenom. Žaludky mají narvaný, jo? Dějte, holka samice, kolik tady dala, udělala chlupů, jo? Vidíte, jak je baculatý, jo, to bříško, baculatý, nažeranej, přikrajeme je, kluky. Šikovná je, šikovná.